Předsednictvo Městského výboru Národní fronty v Praze dnes vydalo prohlášení, v němž podporuje všechna zákonná opatření orgánů státní správy, nezbytná k zajištění klidu a pořádku ve městě a směřující proti těm, kteří porušují zákony a organizují provokace. Stanovisko k událostem v Praze vyjádřili i členové výboru pro kulturu a výchovu federálního shromáždění, ve kterém zdůrazňují, že účastníci výtržností nevystupují s žádným konstruktivním programem. Pouze rozrušují hospodářský a společenský rytmus v samém centru města, narušují plynulý chod dopravy a hlavně jejich prostředky a charakter dostávají silně protistátní a protizákonný náboj. Proto k takovým činům nemůžeme, podobně jako občané v hlavním městě, mlčet. Ve stanovisku se dále praví. Apelujeme na veřejnost, aby tyto výtržnické skupiny účinně izolovala a státní orgány žádáme, aby už rázně skoncovali s akcemi, které vlastně podkopávají v samém začátku naše úsilí o přestavbu společnosti. Právě držím v ruce otevřený dopis primátoru hlavního města Prahy, který podepsali studenti, učitelé a další zaměstnanci Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Vyjadřují v něm rozhodný nesouhlas s provokačními akcemi na Václavském náměstí. Proč vy jste tento dopis podepsal? Tento dopis jsem psala proto, protože rozhodně odsuzují akce, které v současné době probíhají na Václavském náměstí. Tyto akce nepřispívají ani demokratizaci, ani přestavbě v naší společnosti. Já si myslím, že je nutné mluvit o problémech, které v současné době máme, ale domnívám se, že těmto lidem o žádný konstruktivní dialog ani nejde. A váš názor? Myslím si, že existuje mnoho jiných způsobů, jak na sebe upoutávat pozornost. Každý mladý člověk by se měl zamyslet sám nad sebou, jestli není možné realizovat se lepším způsobem ve studiu, zaměstnání, kultuře, sportu. Já mluvím za sebe, jsou věcní názory, že kdybychom umožnili třeba jim někde vyhranit nějaký prostor, kde se můžou shromáždit někde na, nevím, třeba na Letenský pláni, ale do Prahy bychom je třeba nepustili a tam si můžete vydovádět, tam se můžete řádit, jak chcete. Mají všade, že ve světě jsou určitý parky, prostory, kdy si, já nevím, stávkují, manifestují a podobně, no tak mohli by mít někde prostor, tak ať se tam vydovádějí. No ale nebudete nám tady narušovat pěší zónu, na který nikdo nešáhá ani lopatou, ani krumpáčem za to, co my jsme tam dělali kolik let. Já se domnívám, že všechny akce, ke kterým tam došlo, jsou nelogické, nesmyslné a společensky pro všechny škodlivé. Nedával bych ale jednoznačně vinu těm mladým, kteří se tam pohybují, ale v prvé řadě snad by se měli zamyslet nad tím rodiče, které tuto naši budoucí generaci vychovávají, jakým způsobem na ně působili. A v druhé řadě ty, kteří znají situaci, která v roce 1968 byla, a kteří tyto chlapce či dívky de facto vedou k něčemu, čemu by asi těžko vedli svoje děti či vnuky.